Tak jo. Jsem hrozně ráda, že vás je tady tolik. A chtěla bych vás přivítat na dnešní Open Study Session, která se jmenuje Bakalářská práce 101. Pokud jestli vám někomu jako připomíná to 101 nějaký jako binární číslo, tak je to, protože v anglosaském světě se takhle značí kurzy, které jsou jako ty nejzákladnější. Takže tohle je takový nejzákladnější přednáška z bakalářské práce. Prezentovat dneska budu já, moje jméno je Barbora Karlíková a spolu se mnou bude prezentovat tady Tomáš Nováček. Jo, já jsem tady dneska za takovou jako tu studentskou část a Tomáš bude reprezentovat, řekněme, tu oficiálnější část. Pokud budete studovat předmět TDP, tak se s ním nejspíš potkáte. Tak. Tady už jsem opakovala teda, pokud byste dneska chtěli položit nějaký dotaz anonymně, báli se zvednout ruku, tak tady bude běžet Q&A a zároveň je tam pár nějakých takových menších otázek, tak abychom zjistili, jak se tady věci mají. Takže jo, rovnou asi teda můžeme přejít tady na první půl, abychom se tak nějak ověřili, kdo tady teda sedí. A můžete jako, je to anonymní, jo, takže nemusíte se bát a vypadá to, že tady teda asi nejvíc sedí lidi, co opravdu budou chtít končit as soon as possible. Fajn, tak fajn. Tak jo. Tak můžeme začít. A ještě vlastně asi rovnou vás můžu poprosit tady do dalšího půlu, tady do toho půlu. Abychom si ověřili, jestli už třeba náhodou někdo jako jste v nějaký fázi procesu bakalářské práce. Jo, vám dám zpátky. Jo, aha, super. Tak. Můžete tam odpovídat, pardon? Jo, můžeš, určitě. Můžete tam odpovídat více možnostmi snad. Ne? Ježiši Kriste. A před ním šla? Už konec prostě. Mám vedoucího, už mě správná odpověď. Pardon, tak to se hrozně omlouvám. Ale dobrý, tak něco už jste podnikli, to je super. Tak jo, tak se rovnou na to vrhnem. OK, jak jsem psala v úvodu, dozvíte se tady, pokud teda fakt nevíte, co máte dělat a fakt chcete chcete už dokončit ten FIT a napsat tu bakalářskou práci a nevíte, jak vůbec s tím tématem začít. Takže teď pro vás, kteří už téma máte, tak to bude chvíli takové opakování, ale co mám teda dělat? Nebo jsem ve druháku a přemýšlím, co teda, jak to vlastně bude fungovat. Tak tady je takový jako čtveřice typů, nad kterou byste se určitě měli zamyslet. Zamyslete se nad tím, které předměty vás bavily v tom průběhu toho studia a zamyslete se hlavně nad nějakýma semestrálkama, které vás bavily, protože to, že jste přišli na nějakou zábavnou přednášku, úplně není jako to, co budete v rámci bakalářské práce dělat. Takže vzhledem k tomu, že budete muset něco vytvořit, tak se zamyslete i nad těmi projekty, které vás nějakým způsobem bavily. Věřím, že určitě z vás někteří v svém volném čase něco si tak jako kódíte, vytváříte, nebo možná děláte úplně něco jiného než je IT a třeba se to dá nějakým způsobem spojit právě s informatikou a najít nějaký hezký use case, protože v bakalářské práci se hodnotí i využitelnost toho daného tématu. Jenom tady doplním, že já jako pár let vedu závěreční práce, tak za mnou právě často chodí studenti ve smyslu, nevím, co bych dělal, ale líbí se mi třeba nějaký věci spojené s znovu použitelností věcí. Chci podporovat nějakou udržitelnost, chci udělat třeba nějakou mapu toho, kde jsou různý koše po Praze, nebo takový psal student,
mám rád víno, chci dělat vlastní vinotéku, chci prostě nad tím postavit nějakou závěrečnou práci. Takže fakt to může být něco důležité, aby to bylo něco, co vás samotného baví, co vás samotného zajímá. To, že se nad tím postaví nějaká IT věc, to už jako, je to druhotný, ale to téma by vás hlavně mělo bavit, protože nad tím strávíte ideálně několik měsíců, v horším případě pár týdnů, v nejhorším případě pár dnů, ale čím víc vás to bude bavit, tím spíš pak budete chtít dosáhnout toho, aby to bylo dobrý. Jo, přesně tak. Fakt na tom jako, to není prostě jedna semestrálka, je to jako fakt velká semestrálka. Za 15 kreditů, můžete si to přepočítat, jeden kredit je 25 hodin, takže je to vlastně takový jako, skoro full-time job na půl roku. Tak, furt teda jako nevíte, kde začít, ale tak už tady máme nějaký trošku další tipy, jak Tomáš říkal přesně, že dá se třeba přímo oslovit někdo z učitelů, zároveň už jste asi objevili systém Projects, věřím. Pokud ne, tak je to systém, ve kterém se zadávají práce, dříve se odevzdávaly, dá se tam dohledat ještě spousta nějakých prací a jsou tam vypsaná různá rámcová témata. Zároveň i v KOSu jsou teďka vypsaná témata. Ano. Ano. Je to takový ten takový dvojitý systém, něco je v Project, něco je v KOSu, ale všechno, co je v Project, tak by mělo být i v KOSu. Nicméně na těch Projects je dobrý to, že si tam mnohem jednodušeji můžete najít i předchozí práce, které vytvářeli jak jiní studenti, tak i teda vedoucí, a díky tomu si můžete i najít toho správného vedoucího, který třeba budete chtít dělat tu vinotéku, tak se podíváte na práce, které se týkají ne teda vína, ale nějakého gastra nebo nějaký databáze, něčeho takového, a to vám může pomoct najít si toho správného vedoucího. Přesně tak. A zase se vracíme k těm předmětům. Pokud jste měli nějaký předmět, který vás hodně bavil, byla tam semestrálka, která vás zajímala, stačí prostě napsat někomu z těch vyučujících a přijít s tím nápadem, jako chci v tom nějak třeba se rozvíjet dál. Pokud teda ještě pořád nevíte, tak tady mám pro vás takový další záchranný seznam, a to je seznam laboratoří na FITu. Na FITu tady funguje spousta pracovišť, ve kterých různí lidi se zabývají různýma tématama, a pokud to téma, který ta laboratoř zpracovává, vás nějakým způsobem zajímá, tak jako není nic jednoduššího, než si tady demonstrativně vám můžu ukázat, jak vypadá stránka na našich stránkách fakulty. Tohle je celý seznam laboratoří, jo, přes teoretickou informatiku, programovací jazyky, laboratoř vestavné bezpečnosti, jo, nevím, já se téhleté oblasti informatiky bohužel nevěnuju, ale najdete tady prostě jako všechno možný, stačí si to rozkliknout, tady když rozkliknu zrovna hardwareovou dílnu, dobře, no. Nemáš povolený koky. Nic nevidíš. Ale uvidím tady, že kontaktní osoba je Karel Hynek, stačí mu napsat, jo. Takže tak, to je super tip, pokud fakt nevíte, ale víte aspoň nějakou oblast. Potom je tady pro lidi, co studují grafiku, weby a softwarové inženýrství, myslím, máte povinný předmět SP1 a 2 a v rámci těch projektů samozřejmě pracujete v týmu na nějakém projektu a většinou se dá pokračovat nebo nějakým způsobem zeptat třeba toho vedoucího, se kterým jste pracovali, tak navázat na to téma. A poslední bod tady pro vás příští týden, ve čtvrtek 31.10. bude COFIT a i tam se dá najít nebo zeptat, zda neexistuje nějaká spolupráce třeba s průmyslem a mohli byste svoji práci rovnou rozvíjet někde v nějaké firmě. Pardon, to máme chybu, je to 30.10., to je čtvrtek. 30. Jo. Je pátek. 30.10., jo, příští čtvrtek. 31. neexistuje, ne? Existuje. Ježišman. Existuje, ale není nic. Tak je to 30. No, dobře. Takže ve čtvrtek. Dobře. OK, vymyslel si téma. Pokud jste teda nevybrali z těch rámcových témat, které jsou třeba nabízeny v tom Projects nebo KOSu, tak a vymysleli jste si vlastní téma, tak tady je taková další návodná příručka, co udělat v případě, že to téma máte.
potřebujete mít nějaký cíl, potřebujete vědět, co budete dělat, potřebujete mít nějaký stručný popis, aby někdo další pochopil, co se teda, nebo na čem s váma může spolupracovat. A je určitě fajn se zamyslet nad těma oblastma, se kterými budete potřebovat pomoct. Ať už je to, že chcete dělat v nějaké oblasti, která třeba ani nesouvisí s IT a vlastně do ní moc jako nevidíte, tak nejspíš budete co nejdřív potřebovat ještě kontaktovat nějakého odborníka navíc. A v případě, že se budete zabývat nějakou oblastí v IT, které taky nějakým způsobem v ní tápete, tak zase jako je potřeba ty oblasti nějakým způsobem identifikovat a zeptat se někoho, komu budete posílat ten e-mail. Komu poslat ten e-mail? Zase se tady opět zmiňujeme nějakého vyučujícího, kterýho tak nějak jako znáte z nějakého předmětu, který vám je sympatický, se kterým byste chtěli spolupracovat, a nebo to poslat referentovi či referentce závěrečných prací, jo? Což je taková osoba. Já ještě jenom doplním k tomu cíli práce nebo k těm bodům. To je potom něco, co budete dávat dohromady i s vedoucím, takže se nemusíte bát, že to je ta finální věc. On tam potom je od toho, aby to téma, to je vlastně jako jeho povinnost. Vy, že mu s tím pomůžete, to je pro vás jenom dobře, protože v tom zadání nebudete mít nic, co tam mít nechcete. Většinou to drží takového toho klasického mustru, že musíte nejdřív analyzovat to, co udělali jiní, nebo na co navazujete, pak navrhnete to, co chcete dělat vy, a implementujete to a pak to otestujete. Tohle to se potom může nějak víc rozepsat v tom zadání, ale z pohledu toho vedoucího zase můžu doporučit, když máte nějaký vlastní téma, tak když oslovujete toho vedoucího, tak mu k tomu napište co nejvíc detailů ve smyslu: zajímá mě tohle, chtěl bych tam dělat tyhle ty kroky, založit to na této technologii a chci odevzdávat v červnu. Když mi přijde takovýhle mail, mám mnohem větší tendenci tomu studentovi napsat: jo, rád vás povedu, protože vidím, že má nějakou aktivitu. Pokud mi přijde, a děje se to často, přijde mi mail: dobrý den, můžu u vás dělat závěrečnou práci? A to je všechno. Tak nic o tom studentovi nevíte, co chce dělat, kdy chce končit, z jakého je oboru. A pak už je to, říkám, že to je pak hned špatná práce, ale už tam hned vidíte, že ten student ani nevyvine nějakou tu základní aktivitu. Takže když někoho takhle oslovujete, zkuste si aspoň trošku promyslet, co byste chtěli dělat, a když nevíte, co byste chtěli dělat, tak aspoň kdy, protože to, kdy chcete končit a co jste za obor, to už byste v té době měli vědět a pomůže jak vám, tak tomu studentu, tak tomu vedoucímu. Jo, to je dobrý point s tím, jak končit. To jsem v pár e-mailech zapomněla a byla jsem za to jako, ujednoduší to hodně komunikace. Tak, ty referenti. Kdo to teda je? My jsme tady s Tomášem vypsali takovou... Jde o červen nebo o leden. Září si nemůžete vybrat, září jsou jenom opravné termíny, respektive nějaké jako výjimky můžete dostat, ale nebývá to moc častý. Řeší se jenom, jestli budete státnicovat v červnu, to znamená odevzdávat v květnu, anebo státnicovat, je to někdy na přelomu ledna a února, takže prostě nevím, jestli konec ledna nebo začátek února, a pak znamená to odevzdávání v lednu, ale jako jiný možnosti vlastně primárně nejsou, takže počítáte s těma dvěma. Jediný, co teda, tak když končíte v lednu a chcete pokračovat na magistra, tak pak musíte půl roku čekat, nejste půl roku studenti. To pak je nepraktický. Neříkám, že tady jako vám dávám do hlavy nějaké myšlenky, ale pak je třeba jednodušší si, pokud ještě můžete stopovat ten půl rok prodloužit, tak prodloužit a začít si třeba dělat nějaký předměty z magistra, ať to potom ulehčíte, protože je lepší dřív končit magistra než toho bakaláře. Ten důvod je, že stát za vás platí zdravotní pojištění a v případě, že nejste student, tak musíte platit to zdravotní pojištění. Nebo jít na úřad práce. Takže pokud máte ten zdarma půl rok, tak jako není důvod, proč ho nevyužít. Pokud neplánujete pokračovat na magistra, pak nedává smysl ten další půl rok posouvat, tak klidně můžete skončit v té zemi. Tak. S těma referentama teda. Tu vaši práci, až váš vedoucí se píše to téma spolu s nějakou diskuzí, kterou nad tím, věřím, budete mít, tak
musí tahle ta pověřená osoba, která jako oficiálně tahle tabulka nikde úplně neexistuje, ale právě v systému v Project se dá zjistit, kdo ty témata schvaluje a jsou to tito lidé. A pokud to téma budete mít teda sepsané, tak váš vedoucí ho navrhne jako možnou závěrečnou práci a než se to stane opravdovou, než to může být vůbec doopravdy tou závěrečnou prací, tak to musí právě schválit referent, aby tam třeba jako nedošlo k nějakým schvalováním jako věcí, které úplně neodpovídají rozsahu bakalářské práce, nebo teda potom i diplomové. A jo. Ale zároveň, pokud máte třeba téma a nevíte si úplně rady, koho oslovit, nebo nevíte si rady s tím rozsahem, jestli by se to vůbec dalo napasovat na tu vaši specializaci, tak je to i člověk, kterého můžete kontaktovat s tímhle dotazem a měl by vám umět odpovědět, jestli to téma je vhodné, jestli je vhodné pro vaši specializaci a případně vás třeba navést na nějakou osobu z té katedry, se kterou byste tu práci mohli vést. Zrovna konkrétně já jsem studovala umělou inteligenci a Magda Freidungová je v tomhle velmi nápomocná a velmi ochotná a vždycky uměla poradit, na koho se obrátit. Zároveň pokud máte toho vedoucího, s tím vedoucím dáváte dohromady to téma, tak se opravdu minimálně stává, že by vám to vrátili s tím, že to je nedostatečný. To je vlastně jako na tom vedoucím, aby zaručil, že to téma, který vypisuje, tak mělo všechny ty parametry, co ta práce má mít. Pokud mi někdy nějaký téma vrátili, tak to bylo ve smyslu, tady ještě dospecifikujte tohleto, ať je to konkrétnější, ať je to jasnější. Obecně se ty témata vypisují tak, aby byly dostatečně konkrétní, bylo jasné, co má student udělat, ale zároveň dostatečně obecný, aby to nebylo pro toho studenta svazující, aby se mohlo stát, že se to vydá trošku jiným směrem. Zároveň, když máte nějaký téma vypsaný a pak na něm pracujete a tohle se týká spíš nějakých jako víc výzkumných témat, třeba se vám to nepovede, jo? Budete pracovat s nějakýma neuronkama a ta neuronka nebude fungovat tak, jak jste si představovali, vy vyzkoušíte 5 různých způsobů, jak to opravit a nepodaří se to, tak to neznamená, že tu práci neobhájíte. Důležité je, aby bylo vidět, že jste proto udělali, co jste mohli, že jste vyzkoušeli různý způsoby, jak to opravit a pak to klidně může projít. Nebude to třeba na Ačko, bude to třeba na Bčko nebo na Cčko, to už je pak jedno, ale to, že nesplní to zadání, nemusí vždycky znamenat nesplnění té závěrečné práce. Nesplnění zadání většinou znamená, student se na to vybodnul a neudělal to, co měl, i když ten čas měl. Je to většinou nějaký jako softwarový vývoj, kde je vidět, že ten student na tom začal pracovat týden před odevzdáním. Tak to je něco jiného, protože tam není vidět ta aktivita. Když tam ta aktivita je vidět, ale stejně se to nepovede z jakýchkoliv důvodů, tak mnohem spíš to projde. Takže těch zadání se nebojte, jenom prostě musíte na tom pracovat. Co se týče nějakých prvotních schůzek s těma vedoucíma, tak ty většinou proběhnou právě, abyste doladili spolu nějaké to zadání, to znamená, vy tomu vedoucímu napíšete, té vedoucí řeknete, chci dělat tohle, chci skončit tehdy. A on řekne, jo, tak pojďme se sejít, ať osobně nebo online, a probereme to, vyjasníte si takové věci, jako co od vás bude chtít, kdy to od vás bude chtít, jakým způsobem spolu budete komunikovat. V tuhle chvíli ne vždycky musí hned vzniknout ta práce nebo to téma v project. Já to většinou se svýma studentama dělám tak, že na té první schůzce si teda jako obecný kroky toho, co ten student chce dělat a já pak vypíšu nebo pošlu mu nějaký dokument s těma konkrétníma bodama, co bych chtěl, aby v rámci té práce udělal, takový ten draft toho zadání a s tím studentem potom v nějakém režimu úprav se tam navrhujeme nějaké změny, protože já mám nějakou představu z toho akademického, administrativního pohledu, on má nějakou představu z toho pohledu, že on přišel třeba s tím tématem a až ve chvíli, kdy jsme oba s tím tématem spokojení, tak ho potom vypisuju a posílám ho do toho schvalovacího kolečka, což je právě to přes project, přes KOS, že tady si schválíte vy, pak ten student, pak referent specializace a tak dále. Ale tohleto téma, až když to máte vypsané v nějakém tom systému, Projects nebo KOS, tak až v tu chvíli
je to vaše téma oficiálně. Do té doby si to můžete jak vy, tak ten vedoucí rozmyslet. Jo? Znám vedoucí, kteří to dělají tak, že to téma vypisují do projects až po několika týdnech, až měsících spolupráce s tím studentem, aby měli tu možnost říct, vy nepracujete tak, jak bych si představoval, vás nechci dál vést. Jakmile to téma je vypsaný, tak už to zrušení toho tématu je složitější. Dokud není vypsaný, tak ten vyučující nebo vedoucí má kdykoliv možnost říct nashledanou, nejsem s váma spokojený. Jo, takže to pak záleží na osobě toho vedoucího. Dokud to téma v tom projekt nemáte v kosu, tak to ještě jako nemáte 100% jistý, tím neznamená, tím neříkám, že pak už na to můžete kašlat, jo? Neměli byste na to kašlat vůbec, ale když na to budete kašlat ještě předtím, než to téma budete mít zadaný, tak je tam velká šance, že na toho vedoucího přijdete. Takže ta shoda na tom, že to téma budete pod tím vedoucím vypracovávat, musí být obou stranách. Bacha na to. Jo. No a na těch prvních schůzkách se právě dohadujete o tom, jestli to zadání to dává smysl, jestli oba víte, co má být výstupem a jak toho dosáhnout. Obecně, jo, neříkám, že máte v tu chvíli řešit nějaké implementační detaily, ale tam většinou řešíte, že výstupem bude tohle a tohle, tahle aplikace, tahle algoritmus. Ten vedoucí vám právě pomůže i s tím rozsahem, někdy třeba vám doplní něco, co byste tam dělat nechtěli, ale musíte se vyhnout tomu, aby to téma byla spíš právě nějaká jako semestrálka rozsahem, ne jako to závěrečná práce. Pardon. Co je taky důležitý, tak je domluvit se s tím vedoucím na nějakých pravidelných schůzkách. Tam je to pak strašně individuální, jak ze strany toho vedoucího, tak ze strany toho studenta. Já třeba se snažím se svýma studentama domlouvat si schůzky každý 2 týdny, klidně jenom online na 10 minut, ale za prvé pro mě jako pro vedoucího to je dobrý v tom, že každý ty 2 týdny vidím, co ten student udělal, vím, že nemá žádný problémy, vím, že ví, jak pokračovat, vidím, že na tom nějak aktivně pracuje a z pohledu toho studenta je to takový ten motivátor. Tyjo, já mám vlastně ve středu tu schůzku s tím vedoucím, no tak to bych se na to měl podívat a něco udělat. Jo, je to taková ta externí motivace, která vás trošku dokope k tomu, abyste se na to podívali. Můžu jenom doplnit, že to jako není samozřejmost, že se budete scházet a neberte to tak, že jako teď jsme v tom teda vedoucí student vztahu, takže se každý 14 dní scházíme a je potřeba tu otázku, pokud jako nevyvstane ze strany toho vedoucího, taky vytáhnout z vaší strany. Že budeme se teda scházet jednou za týden, jednou za 14 dní, nebo se jako budeme scházet jenom prostě na Teamsech v chatu, když potřebuju pomoc. A jo, jsou i vedoucí, kteří vám třeba řeknou, že jako nebudou mít na vás tolik času a můžou se s váma sejít prostě jednou za měsíc třeba. Ty vedoucí oficiálně vlastně jediný, co musí, je vypsat to vaše téma a pak napsat posudek. Jestli se mezi tím potkáte nebo ne, to už je vlastně na dobrotě toho vedoucího. Takže snažte se ty konzultace si domluvit a zároveň, když máte domluvený, tak na ně chodit, nebo aspoň napsat, nemám nic, co bych s váma zítra konzultoval, můžeme prosím konzultaci zrušit. Je to rozhodně lepší, než abyste ten vedoucí na vás nešel čas a vy mu pak řeknete, já nic nemám, tak to zase můžeme ukončit. Jo? Buďte upřímní, když nic nemáte, je to v pohodě, jenom to řekněte včas. Když nic nemáte, ale potřebujete se k tomu sejít, tak to taky řekněte, ten vedoucí je od toho, aby vám tam pomohl. Zároveň jsou i takový studenti, kteří se scházet nechtějí a kterým víc vyhovuje pracovat sami celou dobu. To je taky v pohodě, jenom si dejte pozor na to, aby se vám pak nestalo to, že se s vedoucím potkáte až týden před odevzdáním a on vám to celý zdrbe, protože vám tam spousta věcí chybí, některé věci nemáte popsaný, některé máte popsaný špatně, takže i když máte tu tendenci pracovat sami, je to v pohodě, třeba vám to vyhovuje, tak hlavně pokud jste nikdy takovouhle práci nepsali, což v té bakalářky jako je většinou častý, tak ty konzultace s tím vedoucím mějte, ať víte, že i když na tom pracujete sami od sebe, takže děláte to, co on chce. Jinak to potom nedopadá dobře. Já se většinou s těma studentama na té první schůzce, nebo poprosím ty studenty na té první schůzce, aby si sami sepsali harmonogram těch prací. Máme třeba první schůzku v září, mají odevzdávat v polovině května, tak chci, aby na druhou schůzku přišli s tím, že mají rozepsaný
v listopadu budu mít hotovou analýzu, návrh budu mít tady, tady budu mít implementaci nějak ideálně jako detailně, to mít rozepsaný, protože za prvé zase já jako vedoucí budu mít lepší představu o tom, že víte, co vás čeká a vy budete mít lepší představu, sakra, už je 3. týden a já už teďko nestíhám a zase bude vás to víc tlačit k tomu, abyste něco dělali, protože budete vědět, budete mít aspoň trošku představu o tom, jako co kdy máte udělat, abyste nebyli v takovém presu. Ty pravidelné schůzky, o tom už jsem tady mluvil. Pak tam máme ještě bod o nějakým rozpracovaném textu. Studenti mají většinou tendenci udělat tu praktickou část, něco neimplementovat a pak teda konečně jako s velkou slávou sednout na psaní toho textu, což já nedoporučuji ze 2 důvodů. Za prvé proto, že ze několika důvodů. Za prvé proto, že se může stát, že třeba při analýze zjistíte, tyjo, já jsem k tomu vlastně měl přistoupit úplně jinak. A to už bude pozdě, protože už to máte naimplementovaný. Druhá věc je, že pokud si třeba nějakou analýzu nebo návrh uděláte jako na podzim a sepisovat to budete v dubnu, tak si polovinu věcí už nebudete pamatovat. A bude se vám to psát mnohem hůř, protože budete furt vzpomínat, co jste vlastně tady našli za zdroj a proč jste se rozhodli takhle a ne takhle. Když si to budete sepisovat rovnou, i kdyby jenom v krátkých odstavcích, v bodech, jo, aspoň něco prostě mít, tak se vám to pak bude mnohem líp psát, než když se k tomu budete vracet po půl roce. A další věc je, že je dobrý to s tím vedoucím konzultovat. To se zase se studentama dělám tak, že prosím, aby třeba napsali prvních 5-10 stránek té analýzy nebo nějakého úvodu a ty analýzy a potom mi to poslali a já si jenom těch pár prvních stránek přečtu a řeknu jim, tohle je dobrý, tady doplňte obrázky, tady doplňte odkazy, tady to přepište, tohle vymažte. Je to zase mnohem lepší v tom, že ten student, že já vím, co od toho studenta očekávat v těch dalších měsících a jak se mu budu muset věnovat a student ví, co očekávat ode mě, co od něj požaduju, co budu chtít vidět v té práci. Pak se zase může stát, že vy napíšete 40-50 stránek, pošlete to vedoucímu týden před odevzdáním a on vás to nechá celý přepsat. A to proto, že jste si od začátku neujasnili, co tam má být, co on tam po vás bude chtít, co vy tam chcete nějakým způsobem prodat. Takže je dobrý ten text, aspoň na začátku, trošku s ním víc komunikovat, aspoň něco napsat, než se pustíte do něčeho většího, ať si srovnáte ty představy, co se po vás chce. Rozhodně si tím ulehčíte práci do budoucna. Já se pod to můžu podepsat jako student, co psal bakalářskou práci loni. A pak teda, to už nebývá tak častý, ale jestli nějakým způsobem chce vedoucí zasahovat do implementace, to pak dost závisí na tom, jestli třeba děláte nějakou práci pro toho vedoucího, jestli třeba rozšiřujete nějakého výzkum nebo stavíte na něčem, co on má potom používat. Já třeba do implementace za tolik studentů nezasahuju, už proto, že velká většina studentů nikdy předtím žádný větší projekt nedělala, takže třeba ty standardy toho psaní kódu nebo prostě ta kvalita toho kódu není tak vysoká, ale to je taky v pohodě. Je to vaše první velká práce, je to vaše bakalářka, nikdo neočekává, že v rámci bakalářky vytvoříte 100% funkční, krásný, hned nasaditelný kód. Většinou to bývá nějaký jako proof of concept, nějaký ukázkový projekt, na kterým se potom dá třeba stavět, který může potom někdo využít, ale málo kdy to bývá naprosto vyladění a to po vás nikdo nechce. Důležitý je, abyste si to vyzkoušeli, jak udělat tu analýzu, jak to dobře navrhnout, jak pracovat s těma problémama, který tam se vyskytnou. I o tom je ta bakalářka a to, že to nebude úplně dokonalý, vám nikdo nikdy nevyčte. Takže co se týče toho papírování, když máte to téma v project nebo v kosu, tak pokud máte externího vedoucího, například někoho z firmy, externím se bere kdokoliv, kdo nemá úvazek, ať nemá úvazek nebo není nějakým způsobem tady jako zaměstnaný, třeba DPČ, tak si projděte Courses, tam je přesně popsaný, co ten externí vedoucí musí splňovat. U bakalářky to musí být prostě inženýr, musí si vyplnit nějaký formulář, aby to mohl oficiálně vypsat.
ale zároveň si musíte u těch externích vedoucích dát bacha na to, že oni třeba jsou fakt velký odborníci v tom, co dělají, ale nevidějí do té formální stránky té práce. Nebudou vám schopni poradit, jak má ta práce být strukturovaná, co má všechno obsahovat. Budou třeba skvělí programátoři, ale s tímhle tím vám třeba neporadí. Protože dost často to bývá tak, že ten externí člověk není vedoucí, ale oponent, zároveň je konzultantem té vaší práce, pomáhá vám s tím, co tam máte mít, splňuje, nebo pomáhá vám splnit to, co ta firma po vás bude chtít, aby v té práci bylo, ale zároveň máte interního vedoucího tady z fakulty, který zaštiťuje právě tu formální stránku. Tím pádem jsou obě strany spokojený, ta formální stránka je na tom dobře, ta bakalářka splňuje všechno, co má, a zároveň díky tomu, že máte toho externího konzultanta z té firmy, tak to splňuje i to, co po vás ta firma. A když máte takhle někoho externího, rozhodně se podívejte na Courses, tam je taky popsaný, jakým způsobem můžete přistoupit k tomu komerčnímu využití, protože ta práce, kterou vytvoříte, tak i když jste ji vytvořili vy, tak vy jste ji vytvořili v rámci svého studia pro získání bakalářského titulu. Takže ta licence té škole patří společně vám, licence té práce patří společně vám a škole. Že vy, kdybyste potom tu práci vzali a někomu prodali a nevyřešili to s fakultou, nebo jí dali open source a nevyřešili to s fakultou, tak to pro vás může znamenat problémy, protože tu školu vlastně obíráte o její peníze, je to její licence. I když jenom poloviční, tak stejně. Takže vy tohle to musíte vyřešit. Je to všechno popsané právě na Courses, řeší to u nás oddělení spolupráce s průmyslem, jsou na to nastaveny nějaké procesy, jak můžete to právě dát online, jak to můžete někomu prodat. Jenom je potřeba to vyřešit a vyřešit to včas. No a pak teda budete mít kromě toho vedoucího přirozeného i nějakého toho oponenta. To je člověk, který ve většině případů si tu práci přečte až úplně na konci, až po odevzdání a napíše ten druhý posudek. První píše vedoucí. Vy toho oponenta, pokud teda není z nějaké firmy, pokud to neděláte pro tu firmu, tak nemusíte řešit. Najít oponenta je zodpovědností katedry, takže tím se nestresujte. Když nemáte oponenta, je to chyba vedoucího, je to chyba katedry. Já jako vedoucí, tak se studentů většinou na oponenta ptám právě jenom v případě, že to dělají pro nějakou firmu a zeptám se, máte v té firmě někoho, kdo vám chce dělat oponenta, s kým to budete konzultovat, kdo to chce potom zhodnotit. A většinou se domluvíme právě na tom externím oponentovi. Když to je práce jenom pro fakultu, tak to neřešíte, řeší to vedoucí. A pokud máte teda externího vedoucího, tak pak ten oponent musí být z fakulty. Vždycky alespoň jeden z této dvojice musí být z fakulty. Nemůžou být oba externí, nemůžou být třeba oba z nějaké firmy. Byl to zpátky. Tak, co se týče toho, kde začít. Já se většinou setkávám u studentů s tím, že mají problém právě s tím prvním krokem, protože ten problém, který máte v hlavě, napsat bakalářskou práci, je strašně složitý. Je to prostě jako dlouhý text, složitý text, musíte tomu věnovat hodně času a někdy je nejtěžší prostě jako ten první krok, ten začátek. Tady máme takový hezký obrázek o tom, že se to má dělat jako postupně a ono to možná zní vtipně, ale je to tak. Já studentům většinou doporučuji nemyslet na to jako mám prázdný papír a musím napsat 50 stránek, ale ať si na to sednou a teď je jedno, jestli do té latechové šablony závěrečné práce, nebo prostě někam na papír, do Wordu, kamkoliv, aby si začali sepisovat to, co k tomu vidí. Sepište si motivaci. Proč to děláte? Jo, to většinou víte už, když tím začínáte. A sepíšete motivaci a máte první stránku a půl. A hned je to lepší, protože před sebou nemáte ten prázdný dokument. Pak začnete třeba si k tomu sepisovat nějakou rešerši, to znamená, podíváte se, dělám třeba nějakou mobilní aplikaci, tak se podívám, jaký ostatní nebo jaký podobný mobilní aplikace už existují. To vlastně není složitýho, najdu si na Google Play prostě něco podobného, vygooglím si to nebo použiju ChatGPT, ať mi to navrhne, ale zase už mám nějaký další krok z té rešerše, protože vím, čemu se chci přiblížit, nebo čemu se naopak přiblížit nechci.
A takhle postupně jako si to rozdělte na ty menší úkoly, na ty menší kroky, které v rámci té bakalářky musíte udělat. A to vám hodně pomůže k tomu, abyste na to nemysleli jako na toho velkého slona, ale na ty jednotlivý kousíčky. A takhle je potom dobrý postupovat celou dobu, s tím, že u té analýzy, pokud děláte třeba nějaký sběr dat, třeba budete chtít týkat nějaké informace od ostatních studentů, budete dělat pro ně nějakou aplikaci, tak je dobrý tímhletím začít, protože vy než ty data od nich získáte, než se vám prostě vrátí všechny ty odpovědi, tak to může 2-3 týdny trvat. A když to uděláte později, tak pak se na 2-3 týdny zaseknete. Tak udělejte ten jednoduchý formulář, zkonzultujte ho s vedoucím a pak ho rozešlete. A mezi tím, že ten formulář bude 2-3 týdny otevřený, tak můžete dělat něco jiného. Jo, a zase budete mít aspoň část nějakým způsobem hotovou. Pokud nevíte, jak taková práce má vypadat, tak buď požádejte vedoucího, hele, pošlete mi nějakou podobnou práci, ať vím, co mám dělat, co to má obsahovat, jak to má být strukturovaný, anebo si to sami najděte na Projects nebo na DSpace a uvidíte, jako, jak taková práce vypadá. O tom, jak ta práce má vypadat obecně, tak máme něco napsané na Courses. Obecně je to vlastně jedno, může to mít jakýkoliv formát, můžete to napsat čemkoliv, ať je to LaTeX, Word, Vim, klasický jenom dokument prázdný, je to fakt úplně jedno, ale musí to splňovat pár věcí. Za prvé to musí mít, a to je zase popsaný na těch stránkách, tak to musí mít na úvodní stránce takové věci jako logo ČVUT, název práce a tak dále. Důležitý je, že to potom musí být strojově čitelný, to znamená, nesmí to být prostě sada obrázku nebo nějak jako zkompilovaný tak, aby to nešlo přečíst strojově. Doporučená délka je 3 až 100 stran s tím, že tam jako je ta emphasis na slovo doporučená, protože když to budete mít na 20 stránek, když to budete mít na 5 stránek, ale prokážete, že P se rovná NP, vám nikdo neřekne, že to je špatně, že to je moc krátký. Jo, to je to opravdu jenom doporučení. Vedoucí se tím většinou neřídějí, pokud ta práce je dobrá, tak nemají problém tomu dát Ačko, i když to těch 20 stránek nemá, 30 teda. Ale zároveň nikdy jsem se nesetkal s tím jednou. Kromě jednoho případu jsem se nesetkal s tím, že by student tam měl napsaný všechno, co tam má být, a bylo to po 30 stránek. Pokud tam opravdu máte všechno z těch jednotlivých částí, tak těch 30 stránek úplně v pohodě splníte. To je jediný případ. No, jenom doplním, že to nejsou normostrany, ale celé strany se tam počítají, ne? Jde o to, co definuješ jako celé strany, protože se do toho nepočítají obrázky, tabulky a podle obsahu textového. Textového. Tak jo. No. Ale jsou v tom i nějaký diagramy, obrázky a tak, takže ono. Textové strany. OK. Jo, ale jak říkám, tím se netrapte, napište všechno, co máte a pak se do toho rozsahu úplně v pohodě vejdete. Ten jediný případ, kdy ta práce měla nějakých 10 stránek, tak bylo právě, že jeden student objevil chybu v nějakém světoznámém algoritmu, řekl, tady je chyba, takhle jsem ji opravil a hotovo. Oni mu teda vyčetli, že mu tam chyběla nějaká analýza, takže stejně jako právě něco mu tam chybělo, ale mělo to 10 stránek a normálně odstátnicoval. Ale to musí být jako fakt dobrý. Spíš prostě napište všechno, co máte. A můžete teda psát v češtině, ve slovenštině, v angličtině, to bývá potom na domluvě s vedoucím. Máme k tomu předmět, který se jmenuje TDP, tvorba dokumentace a prezentace. Ten předmět běží v obou semestrech, v letním i v zimním. A v obojím se teda učí to stejný. Doporučujeme ten předmět si zapsat v tom semestru, kdy budete psát největší část té práce. To znamená, pokud jako si jenom plánujete vybrat zadání a psát to celý až v letním, tak si to spíš zapište v letním, protože tam po vás budeme chtít nějaký psaní něčeho, tak ať píšete rovnou tu bakalářku a nepíšete nějaký text jenom pro ten text. No a teda taková obecná poučka, která platí celou dobu. Všechno konzultujte se svým vedoucím, ať neděláte nějaký kroky vedle. Si dejte pozor na to, že to prostě zabere ten čas. Ať chcete nebo ne, ať píšete dobře nebo ne, tak všechno vám zabere víc času, než očekáváte. Věnujte tomu
dostatek času. Jsou studenti, kteří mají tendenci začít psát až třeba v březnu a pak jsou za prvé strašně ve stresu a za druhé to nedopadá dobře. Takže je lepší tomu věnovat už teďko každý týden aspoň nějaký čas, ale budete toho potom mít méně na konci, než abyste začali prostě pozdě. Je dobrý právě mít nějaký ten časový buffer a jak už jsem říkal, začněte psát co nejdřív, i proto, že si budete víc věcí ještě v tu chvíli pamatovat a za druhé si utříbíte ty myšlenky, budete díky té analýze vědět, že jak to chcete udělat, tak dává smysl, že to potom nemusíte celý přepisovat. A zároveň, to je nejdůležitější část, nikdy ten text nenapíšete na poprvé dobře. Vždycky to přepíšete 1x, 2x, 10x. To je taky úplně v pohodě. Nikdo neočekává, že z vás budou laureáti Nobelovy ceny a ani ty nepíšou všechno na poprvé. Napíšete jako nějaký text, pak v té finální verzi nebude ani jedna věta z tohohle textu, ale budete aspoň vědět třeba, co chcete napsat, nebo jak to chcete napsat. I od toho jsou ty konzultace s tím vedoucím, kde ten vám řekne, tohle přepiš, tohle předělej. Dneska mají studenti hodně tendenci používat umělou inteligenci, což neříkám, že je špatně, jenom si musíte dát bacha na to, že při tom používání té umělé inteligence musíte splňovat nějakou naší směrnici, tam potom na ní máme odkaz. Tu umělou inteligenci můžete používat na takové obecné věci, jako je kontrola gramatiky nebo úprava textu, ale ten text za vás nemá psát. Není to tak, že řeknete, napiš mi tady bakalářku na tohle téma, jo, to neprojde. Můžete tím ale hledat nějakou inspiraci, prostě jaký jsou podobné aplikace tomuhle, co dělám, nebo najdi mi články, které se věnují tomuhle tématu. Ale bacha, ta umělá inteligence, ty články dost často vymýšlí, už jsem to taky zkoušel, jo, prostě řeknete jí, najdi mi tyhle ty články, nebo nějaké články na tohle téma, ona vám je dá i s citacema, ale ty citace prostě neexistují. Takže ano, ať vám pomůže najít ty témata, ale zpracujte to sami. Já tomu spíš říkám takový jako chytrý Google. Jo, víc vám to pomůže najít ty dobré věci, ale ty informace pak z nich vytahujte sami. Můžu klidně ukázat, jak ta směrnice vypadá. Ona je docela jako podle mě srozumitelně napsaná. Je to takovýhle dokument, ve kterém jako velice jasně najdete aktivitu, vhodnost a nějakou poznámku u toho. Takže nemá to moc stran a bitvama, tak tomu jako klidně věnuju chvilku. Jo, je to fakt srozumitelný, já myslím si, že... Je vidět, že to nechal na to umělou inteligenci, jo, dal to číst. A tohle je univerzitní, takže tam je to v pohodě. Tam to nikdo neřeší. No a na co to rozhodně nepoužívejte, tak je, že tomu napíšete, udělal jsem tohleto, proč je to dobrý, a ono vám to samozřejmě řekne, proč to je dobrý, protože vás chcete potěšit, že jo, ale to neznamená, že to opravdu dobrý je. Takže výsledky si z toho usuzujte sami. No a obecně teda, když píšete, tak dávejte si pozor nejenom na gramatiku, ale i na stylistiku a typografii. I tomu se věnujeme v tom předmětu TDP a i na to potom ty vedoucí a oponenti koukají, protože když budete mít skvěle napsanou práci, ale bude strašně hnusná a budou v ní gramatické chyby a bude to hnusně vysázený a budou vám chybět čárky nebo přebývat, nebo tam bude mít špatný znamínka, tak to tu práci rozhodně strašně stáhne dolů a to nechcete. Chcete, aby knížka nemá sloužit podle obalu, tak prostě ten obal je tady taky důležitý. Je to nejenom vaše vizitka, ale i vizitka té fakulty, protože jakmile to obhájíte, tak to bude už navždycky spojený s tou fakultou a fakulta taky nechce, aby byla reprezentovaná hnusnýma pracema nebo pracema s špatnou gramatikou. Takže jsou na to různé služby, jako třeba Grammarly Pro, kterou máte dostupnou zdarma pod ČVUT účtem. Pokud píšete třeba v Overleafu, tak tím, že to Grammarly má extension pro různý prohlížeče, tak vám to může opravovat ten text přímo v tom. A to je třeba využití té umělé inteligence, který je povolený takovýhle opravy. Když jsem se zaseknul a nevím, jak dál, tak
v tu chvíli se vám hodně hodí ty pravidelné schůzky a je fajn tam přijít a říct, teď jsem tady zaseklej v tomhletom bodě a moc si nevím, jak dál. Je fajn mít aspoň pojmenovaný ten stav, v jakém jsem. No, pokud teda můžu přijít na schůzku, tak přijdu na schůzku a pokud nemám nějaký domluvený pravidelný schůzky, tak bych co nejrychleji kontaktovala toho vedoucího, že mám tenhle ten problém a jo, nevím si rady. Věřím ale, že spousta vašich spolužáků bude řešit ty podobné problémy, jakože nechce se mi psát ten text, nebo hrozně se mi do toho nechce, nevím, kde začít, mám přesně ten prázdný papír, tak je fajn si třeba i nasdílet ty problémy, možná zjistíte, že v tom nejste vůbec sami. A zkuste třeba se sejít s nějakým spolužákem, který taky píše bakalářskou práci a řekněte si, že si fakt sednete do NTKčka a budete třeba chvíli psát spolu a když se člověk přemůže těch prvních 15 minut, tak najednou mu to potom jde daleko líp. No a pak... Doplním dvě věci k tomu. Za prvé, já se vždycky snažím svým studentům na konci každé konzultace říct, do příští konzultace bych chtěl, abyste udělali tohle. Ne vždycky to stihnou, a to je taky v pohodě, ale je důležitý pro mě, že oni vědí, na čem mají pracovat, co jsou ty nejlogičtější další kroky a když to nestihnou, tak jako se nedá nic dělat, třeba měli nějaký rodinný problémy nebo něco do školy, ale aspoň věděli, co mají dělat a pro ty studenty to je právě jako dobrý, když vám tohleto vedoucí sám neřekne, tak se ho zeptejte. Co byste chtěla, abych udělal do příští konzultace? A oni, protože o tom už největší pravděpodobnost nějakou práci jako vedli, vědí, co se má dělat dál, tak vám to jistě rádi řeknou. A za druhé, co se týče toho psaní jako takového, tak moc nefunguje věnovat se tomu třeba jenom 4 hodinky. Jo, to se pořádně nedostanete do takového toho psacího flow, nesrovnáte si ty myšlenky. Je prostě mnohem lepší si tomu věnovat aspoň tu hodinku, protože prvních 15 minut budete přemýšlet nad blbostma a budete přemýšlet nad každým slovem, ale potom najednou to začne jít, protože už jste v tom takzvaně a bude to mnohem jednodušejc. Dotazy? Protože tím jakoby jsme tak nějak pokryli teďka bakalářskou práci a pak jsme si pro vás dovolili připravit pár slajdů o tom, co následuje po bakalářské práci, a to jsou státní závěrečné zkoušky. Takže pokud máte teďka jako z publika, tak... Za mě jako za vedoucího je vždycky nejlepší to řešit co nejdřív. Už se mi několikrát se studentama stalo, že mi napsali, chtěla bych, abyste mi vedli tuhletu práci, hodlám končit až za 2 roky a já jsem řekl, nemám problém, pojďte domluvit to téma, když budete mít čas a chuť, můžete na tom začít pracovat už teď, když ne, tak aspoň budete vědět, že na vás budu mít čas, protože dost často se stává, že ty vedoucí mají nějaký omezený počet lidí, který můžou stíhat a když byste se jim ozval za rok, už to místo nemusí pro vás mít. Takhle s vámi budou počítat a budete mít tu jistotu, že toho vedoucího máte. Takže i kdybyste na tom nepracoval následující rok a jenom měl to zadání vymyšlený, tak je to rozhodně lepší, než čekat. Tak já asi tady přečtu dotazy. Tenhle semestr mám ještě dost náročný a chtěl bych ho zdárně dokončit. Když se začnu práci plně věnovat až po zkouškovém období, mám šanci to stihnout? Je to hodně obecná otázka, nejde to odpovědět, protože každý člověk je jiný. Jsou studenti, kteří za ten půl rok stihnou vypracovat úplně skvělou práci, když se tomu věnují. Jsou studenti, kteří tak dobrý nejsou a těch důvodů je několik. Může to být prostě student, který je rozený prokrastinátor a potřebuje toho času víc. Ale pak taky tam v tom dotazu chybějí informace jako máte k tomu plný úvazek? Jo? Protože pokud jo,
tak za ten půl rok to bude složitější. Pokud budete mít půl rok, kdy se tomu fakt budete schopný věnovat každý den, i kdyby jenom každý den 4 hodiny, tak je to úplně něco jiného. Jaký máte téma? Jsou témata, který jdou v pohodě zvládnout za měsíc, jsou témata, kde když budete trénovat neuronky, kam nasypete data a pak týden čekáte, tak je to zase něco jiného. Jo? Takže ano, obecně to jde, ale je tam strašně moc proměnných a největší proměna je, kolik vy tomu jste schopný a ochotný věnovat času. Dost často mám studenty, kteří v září se domluvíme, že budou pode mnou dělat nějakou práci a oni řeknou, jo, chtěl bych to odevzdat už v březnu, ať mám klid. A potom v prosinci řeknou, no, my jsme to jako měli složitý v práci a bylo toho hodně, tak jsem se tomu moc nevěnoval, ale teď už jako na tom začnu pracovat. Jo, a půl roku je prostě háj. Takže ano, jde to, ale je to hodně na vás. Musíte si ujasnit, kde ty priority jsou a podle mě v této fázi studia by ta priorita měla být ta bakalářka. Radši si vezměte na 3 týdny volno, udělejte hodně z té práce a pak klidně zase běžte pracovat, už potom pracujte jenom po večerech a o víkendech. Ale aspoň víte, jak vám to jde, kolik toho máte a kolik si můžete dovolit času strávit v té práci. Já to asi jenom doplním jako z toho svého pohledu. Podle mě, když se tomu budete věnovat ten jeden semestr, nebo primárně jeden semestr, tak si fakt jako očekávejte, že to bude jako full-time job. Že už k tomu jako podle mě nestihnete odpracovat 20 hodin v práci a odstudovat ještě třeba nějaký předmět a že přesně, buď jako máte tu možnost to napsat v průběhu toho celého roku třeba a nějakým způsobem k tomu přesně studovat, dělat nějaké další aktivity, ale v tom jednom semestru, jako dá se to určitě, ale bude to intenzivní. A asi bych se na to připravila, že to bude intenzivní. Pak je to hodně o té psychice, když vidím ty studenty, jak na to řekněme rok kašlou a pak to všechno dodělávají poslední týdny a dny, tak si vždycky říkám, nechtěl by být v jejich kůži. Protože prostě je to potom psychicky náročný, že pak vám hrozí i to, že to neuděláte, že vám třeba to nechají přepracovat, což pak znamená, že se vám to o půl roku posune, nastoupíte na magistra, posune se vám celý život v rok. Teď ještě nutno teda říct, že pokud vám tu práci vrátí u těch státnic, které jsou v červnu, tak vy nemůžete jít v srpnu, nebo pokud nedostanete nějakou speciální výjimku, tak nemůžete jít v srpnu ke státnicím a musíte jít až v lednu ke státnicím, což vám přesně udělá ten celý posun o jeden rok. Takže radši opravdu se tomu věnujte teďko, mějte to v klidu vydělaný a pak celý 3 měsíce před státnicema choďte na plný úvazek do práce, ale mějte hotovou tu bakalářku. Bych chtěla zaznát někoho, kdo fakt má tu jako píli na to 3 měsíce předtím to odevzat. Nějaký takový studenty, není jich tolik, ale jde to. Tak jo, další dotaz. Mám téma od vedoucího, ale po důkladnější rešerši jsem zjistil, že je to spíš na týden práce než na půl roku. S vedoucím se mi nepodařilo sejít. Co mám dělat? Máte vedoucího, ale nemáte to vypsaný. Z otázky chápu, že to ještě není sepsaný v nějakém systému. Pokud to není vypsaný v systému, tak je to v pohodě, protože se sedíte s tím vedoucím a zkuste vymyslet, co by se to dalo rozšířit, aby to ten rozsah splňovalo. Případně můžete to téma vždycky změnit. Pokud už to máte vypsaný v systému, tak jsou 2 možnosti. Buď budete počítat s tím, že když to je vypsaný v systému, tak referent i vedoucí to uznali tak, jako že to je dostatečně rozsáhlý téma a pak byste to měli být schopný obhájit, protože už to prošlo 2 lidma, kteří řekli tohle je v pohodě, tak by se nemělo stát, že komise vám řekne tohle v pohodě není. Druhá možnost je, že to nenecháte na náhodě a uděláte něco navíc oproti tomu tématu. Cokoliv navíc se počítá jako plusový body. Pak to dostatečně prodejte při té obhajobě, ale když uděláte webovou aplikaci, kterou uděláte za týden a pak k tomu
za další týden uděláte mobilní aplikaci, která se na to nebude napojovat, i když není v zadání, a pak řeknete to u té obhajoby, tak to bude jenom jako wow, ten je dobrý, i když má lehký téma, tak se tomu prostě dostatečně věnovalo. Pokud furt ale jako se bojíte, že to není dostatečný, tak s tím vedoucím byste to měli dohromady nějakým způsobem vyřešit, ať je to rozšíření tématu nebo změna tématu. A změna tématu to jde i v případě, že už to je vypsaný, pokud se dohodnete s vedoucím, ano, budu dělat u vás práci, ale nějakou jinou, tak to zadání se dá zrušit. Je to v pohodě. Se zmiňovalo na přednášce ohledně toho těch licencí a podobně, tak asi by bylo dobré zmínit, že bakalářská práce bude vždycky nějakým způsobem veřejná a ty je to kámen úrazu u těch právě spoluprácí s průmyslem, že třeba některé firmy si to nemusí úplně uvědomit. Tak jenom na to je dobré si taky dát pozor. Rozhodně, děkuji za doplnění, to s těma firmama vždycky komunikujte, protože to téma, ta práce bude veřejná, můžete požádat o něco, čemu se říká odložený zveřejnění, což je podle mě až na 3 roky, 5? No, 5, dobře. Prostě několik let, takže potom, co vy to obhájíte, tak několik let nebude veřejný, ale jednou to veřejný bude a tam se to hlavně řeší kvůli třeba nějakým datům, který ta firma vám poskytne, protože vy byste vlastně všechno, s čím jste pracovali a co jste vytvořili, byste měli zveřejnit. To, co vytvoříte, tak je součástí té práce. Není to jenom ten text, ale i ten kód, i ten program, i ten výstup. A v ideálním případě by to mělo být znovu spustitelný, to znamená, chcete to poskytnout, nebo měli byste to poskytnout, nebo odevzdat i s těma datama. Dost často se potom pracuje s nějakýma anonymizovanýma datama, takže s tou firmou se dohodnete, že vám ty data, se kterými máte pracovat, poskytne, ale nějaké profiltruje, nějak smaže údaje o reálných uživatelích třeba a pak to můžete úplně v pohodě zveřejnit nebo odevzdat ke zveřejnění. Ale je fakt dobrý to s tou firmou dostatečně včas řešit. Víte o tom, že to, co já tady udělám, tak bude veřejně, i když vám to bude patřit. Potom nejsou nějaký mrzení. Ještě s těma datama, jako, já jsem tohle řešila, protože jsem pracovala s choulostivýma datama tady z fakulty a my jsme to vlastně vyřešili tak, že jsme se jako domluvili s tím oponentem, že obdrží ty data, protože je z fakulty a tudíž k nim má přístup, ale že ty data nebudou přiložený v tom odevzdaném balíčku. Takže řekněme, že tady úplně nedošlo jako ke 100% teda jako odevzdání vlastně úplně všeho, ale vzhledem k tomu, že ty data sloužily jenom pro nějakou, že v té práci figurovaly jenom jako sekundárně, nebo tak nebyla to věc, co jsi vytvořila v rámci té práce. Jsem vytvořila v rámci té práce, ale byly použity vlastně pro jako nějakou analýzu v té práci, tak jsme prostě zvolili s vedoucím tenhle ten postup, aby vůbec se to téma mohlo jako uskutečnit. Takže dá se nějakým způsobem takhle jako, zeptejte se toho vedoucího hlavně, pokud. Jo, pokud by ale tam bylo třeba, že budete mít zadání, vytvořte dataset a pak s ním pracujte, tak ten dataset je součástí té práce a musíte ho odevzdat. Bacha na to. Jak probíhá to hodnocení, ta bakalářka jako finální? Já vím, že vedoucí oponent dáme nějaký jako návrh na tu známku, ale jak probíhá to finální hodnocení? K tomu se dostaneme za chvíli v části o státnictví. Tak jo, tak jestli máte ještě někdo nějaký dotaz, tak jsem vám tady připravila půl, kde můžete sdílet nějaké své obavy, abyste tady třeba svý kolegy nenechali v tom. Můžeme si tak jako pobrečet. Jestli už jako brečíte nad něčím, nebo jestli máte třeba obavu z toho, že jako vedoucí neodpoví na e-mail, nebo nevím, co můžou být ty největší obavy jako předtím, než začnu psát bakalářskou práci. Jo. Já třeba můžu jako za sebe říct, že moje největší obavy jsou, když ty studenti nepracují. Jako když mě to teoreticky může být jedno, tak mě to vždycky docela drásá, protože vidím, že ten čas ubíhá a že ty studenti s ničím nepřicházejí. A já jako vedoucí samozřejmě taky chci, aby to ty studenti udělali v klidu, aby to udělali co nejlíp. A když prostě ten student se mi 2 měsíce neozve a nic nedělá, tak už mě potom samozřejmě napadají i takové věci, ježišmarja, mu se něco stalo, že jo. Už jsem to i s takovým studentem taky měl.
ale reálně prostě já tam jsem od toho, abych tomu studentovi pomáhal. A když vidím, že i přes moji snahu ten student se nikam neposouvá, tak je to pak těžký. Takže snažte se i tomu svýmu vedoucímu v tomhle tomu trošku pomáhat v tom, že se jako budete komunikovat, když budete mít nějakou nenadálou situaci, tak napíšete, hele, jako řeším prostě něco doma, měsíc nebudu nic dělat, tak je to furt lepší, než když pak máte konzultace a ty nechodíte nebo neodpovídáte. A ten vedoucí tam z velké části vždycky je proto, aby vám pomohl, tak si nechte pomoct, když tu možnost máte. Ten vedoucí tam je od toho, aby to s váma konzultoval, takže i takový to žádný dotaz není blbej, jo? Prostě radši se zeptejte 3krát, než abyste to potom nestíhali, nebo abyste měli špatné výsledky. Tak tady padají témata jako textová část práce, což chápu. Málo vodící vedoucí. To je zajímavá vlastně jako opodstatněná obava, no. To je podle mě důležitý jako důležitý je vědět, že to je vaše práce, že ten vedoucí tam je fakt jenom jako konzultant. A mě hodně pomohlo na to koukat ohledem, že ten vedoucí to všechno dělá ve svém volném čase, jo, protože to, že jako, no. Já bych to trochu upřesnil. My jako zaměstnanci za každého odvedeného studenta máme nějaký jako, říká se tomu započítatelný hodiny, jo? Prostě nějaký počet hodin, který s těma studentama máme trávit. Ale ta fakulta vlastně nemá žádný možnosti, jak ty vedoucí dokopávat tomu, aby ten čas s těma studentama trávil. Jo, a neexistuje tady, když jsme se o to dlouho snažili, žádný hodnotící systém na vedoucí, takže ani ta fakulta potom to vlastně nemůže zjistit, v anketě nic takového není. Pokud byste něco takového chtěli, tak s tím oslovte vaše senátory, oslovte s tím kohokoliv, protože podle mě by to bylo dobrý, ale v tuhle chvíli to prostě není. A ano, bohužel se může stát, že vás vedoucí nepovede, že s váma nebude konzultovat. Máme tady pár takových lidí, o kterých je to známý, že se těm studentům prostě nevěnujou, ale ta škola je na to bohužel trošku krátká. Když se vám to na to stane, napište vedoucímu toho daného člověka, vedoucímu katedry. Když je to vedoucí katedry, napište děkanovi. Tím se dostáváme k problému, že to je aktuálně třeba děkan, jo? Tak potom zkuste napsat někomu, třeba tomu studijnímu referentovi pro státnice, studijní reference, nebo tomu referentovi, co schvaluje ty témata. Zkuste prostě napsat někomu jinému těch lidí, kteří budou schopní buď vám pomoct, nebo vám třeba dát někoho jako konzultanta. Ten problém tady je, víme o něm, blbě se řeší. Hůř se to ještě řeší u lidí, kteří jsou jako ty externisti, protože externista, který vede bakalářskou práci, tak za ten rok vedení bakalářky dostane 600 korun. Jo, jakože fakt je to špatný. Já když jsem byl ještě externistů, tak jsem se počítal a já jsem reálně pracoval třeba za 7 korun na hodinu, jako vystudovaný ajťák prostě. Takže pak se člověk nemůže divit, že ty vedoucí ten čas s těma studentama trávit nechtějí, protože jsou tak strašně podhodnocený, že kdyby šli pracovat někam do výrobny iPhoneu v Číně, tak na tom budou líp. Takže tím je nechci omlouvat, jakože když to dělají, tak by to měli dělat pořádně, jenom prostě ta situace je taková, jaká je. Zkuste když tak oslovit někoho vejš v té hierarchii, nebo někoho ze svých senátorů. Dá se to řešit. Už jsou i takový lidi, kterým bylo zakázané vést závěreční práce, protože se dlouhodobě těm studentům nevěnovali. Já si to můžu doplnit. Pro mě to bylo hodně důležité tohle téma, jakože se prostě dostanu do situace, že můj vedoucí jako nechce číst moji práci třeba, přečte si až potom, co ji odevzdám. A proto jsem tady vlastně i tak jako chtěla tuhle prezentaci udělat a říct vám, že na té první schůzce je fajn
si to říct a pokud vám ten člověk jako do očí slíbí, že s váma bude komunikovat a bude se s váma scházet, tak je podle mě jako hrozně, tak si to moc nedokážu představit, jo, jakože vám někdo řekne, že se s váma bude scházet a pak se s váma jako nebude scházet. A věřím v nějakou lidskou dobrost a když to prostě správně se člověk, když se na to člověk prostě dobře zeptá, tak a vykomunikuje si to teda, že OK, vy máte hodně práce, chápu, a já bych potřeboval jako na 10, 15, 30 minut se s váma vidět jednou za 14 dní a pokud ten člověk to slíbí, tak věřím, že se to podaří úspěšně jako uskutečnit ty schůzky. Takže vám prostě doporučuji jako nespoléhat na to, že se to stane automaticky, že se ten vedoucí s váma prostě bude scházet, ale když to bude takhle jako, nebo si to třeba někam napište, jo, napište si do Teamsu, že jste si to takhle jako řekli a věřím, že pokud s tím on bude souhlasit, ona, tak že se tam nestane to, že vedoucí přestane komunikovat. Ale chápu, že... Tak potom tam je nestihnu to napsat, protože jsem ještě nezačal s psaním, nebo to napíšu, nebudu s tím spokojený ve finále. Těch lidí, kteří jsou spokojení se svou bakalářkou, to je fakt málo. Takže to je podle mě poslední věc, se kterou byste se měli trápit. Já jsem byl třeba se svou bakalářkou hodně spokojený a pak jsem odstudoval další rok, 2, víc jsem pracoval a řekl jsem si, tyjo, to jsem mohl udělat úplně jinak. A teď zpětně s tím zase spokojený nejsem. Jo, takže je to jedno. Upřímně, kromě kamarádů večer v hospodě, tak se vás už nikdo nezeptá na tu známku. Málo kdy, pokud vůbec, tak to řešejí ve vaší budoucí práci, maximálně se vás zeptají, co jste dělali, ale nikdo to nebude číst. Budete mít štěstí, tak tu práci přečte vedoucí a oponent. Takže ano, může vás to trápit, ale ať vás to netrápí moc dlouho. Jako rozhodně to nemějte tak, že kvůli tomu nebudete spát. Když máte ten titul, tak to je to hlavní na tom. Tady má někdo obavu, že nebude mít tak skvělého vedoucího, jako je Tomáš. To je pěkný, děkuju za to, ale na fakultě je spousta skvělých vedoucích. Takže, pardon? Já jsem třeba v obě své práce, nebo první ze 2 svých prací, bakalářku i diplomku, dělal pod Jirkou Hunkou, se kterým jsem byl velmi spokojený, ale Jirka je jeden z těch lidí, kteří mají prostě 20 témat a já mám 6 a mi to stačí a on jich má 20 a nechápu, jak to dělá, on je prostě bůh v tomhletom, ale to neznamená, že je jediný dobrý, on je prostě jenom hodně vidět a je hodně oblíbený a já chápu proč. Je to hodně o komunikaci se staršíma studentama, zároveň je to hodně o tom, jak vy si uděláte tu rešerši těch témat a těch vedoucích, protože dobrýho vedoucího jste schopný poznat i podle práce a posudku na té práci. V ideálním případě vedoucí nemá studentovi co vyčíst a dá mu Ačko. Protože to znamená, že student pracoval tak, jak měl a vedoucí s ním komunikoval, aby všechny výtky, které vedoucí má, mu řekl ještě předtím, než píše ten posudek. Já nerad dávám špatné známky za bakalářské a diplomky a ty špatné známky jako vedoucí dávám jenom v tu chvíli, kdy ten student se na to prostě vykašlal a já dělám cokoliv, ho nemám jak dokopat k tomu, aby něco dělal. Ale i proto je vlastně dobrý, že ty témata procházet, protože uvidíte, jestli tam nějak ta komunikace fungovala. Ne vždycky to musí být chyba toho vedoucího. To ale nezjistíte. Ale budete mít nějakou představu. Jo, já asi jenom
Doplním k tomu, jako jak se vede 20 lidí. Kamarád měl práci u úpravy Jirky Hunky. On je jako velice otevřený, co se týče té jako komunikace s těma studentama a prostě si se všema sedne na začátku semestru a řekne, vy co máte moje téma, teda v nějaký jako na projektu, který on vede, tak se s nima schází a vy ostatní, co máte vlastní téma, tak s váma se sejdu jenom v případě, že vy budete se mnou chtít sejít a kontaktujete mě. A takhle to jako na féra řekne. A pokud teda máte vlastní téma, tak vlastně Jirku Hunku nemusíte potkat za celý semestr. A v tu chvíli jakoby Ale jo, pak se se dá nesmí, vlastně, a nesmíte se ale divit, no. ale ne, spíš jsem chtěl říct, že se nesmíte bát toho vedoucího oslovit. Když vám tohle řekne, tak on tam je pro vás, ale vy musíte přijít a říct, něco potřebuju. Vím, že pro některý to může být složitý, protože máte pocit, že žádáte o pomoc, ale tak to není. On tam od toho je, jako jo, to je jako kdybyste chtěli novou občanku, ale báli se jít na úřad, protože od nich něco potřebujete. Takhle to není, jo. Oni tam jsou pro vás, stejně jako ten vedoucí je tady pro vás, tak ho kontaktujte, když potřebujete. Je to v pohodě. No, ale asi můžu doplnit, že i když se s ním nesejdete a fakt uděláte dobrou práci, tak stejně rozdá dobrou známku. Jakože, když teďka Tomáš hodně mluvil o tom, že když se dobře scházíte s tím vedoucím a komunikujete, tak je to vlastně jako dobrá cesta k dobré známce. Ale v případě, že To neznamená, že je je to- jediná cesta. že je jediná, a hlavně když je to takhle vykomunikované a víme, že student pracuje individuálně, protože má vlastní téma, tak prostě Jirka Hunka jenom potom zkontroluje práci a napíše posudek, který bude odpovídat té práci a nebude hodnotit to, že jste se nesešli. Jo. Myslím si, že tady se už tak nějak opakují a jo, téma mě nebude dostatečně bavit. To je taky No, to je to, o čem jsem mluvil na začátku, prostě vybrat si to téma dobře, protože i já jako vedoucí na těch studentech poznám, jestli to téma baví nebo ne. A když je to téma baví, a i když je to třeba téma, který mě není tolik blízký, tak mě to baví mnohem víc, protože to je na nich vidět. Rádi se tomu věnujou, sami přicházejí s novýma nápadama. A je to pak prostě mnohem jednodušší, jo? Není to domácí úkol, který máte za odpoledne hotovej. Budete se tomu věnovat několik týdnů, fakt si to téma dobře vyberte. Mě moje téma diplomky nebavilo, bylo to dost náročný to doklepat. Bakalářka mě bavila a na tím jsem pracoval jako mnohem víc než na té diplomce, protože jsem prostě chtěl. Výběr toho tématu je strašně důležitý. Pak už je tady zase, že vedoucí nebude komunikovat a obava nestihnu se naučit na státnice. Tak se asi přesuneme na státnice. Nic nepřibylo potom? Ne, Tak, dobrý. ne. Tak, že předávám ti... Tak, co to sakra jsou ty státnice, jo? Tak státnice jsou ta závěrečná zkouška, která se skládá ze dvou částí. První část, z dvou těch důležitých částí. První část je obhajoba té závěrečné práce, kde máte nějakou prezentaci, kde povídáte o tom, co jste udělali. Ta prezentace je krátká, je to nějakých 7 minut, jo, takže fakt je to strašně, my tady už mluvíme 1,5 hodiny skoro, jo, takže jo, těch 7 minut je opravdu krátkých. A pak je tam to zkoušení ze 2 okruhů, k tomu se potom taky dostaneme. Všechny tyhle ty věci jsou popsány na Courses. My to ještě říkáme na TDP, tam potom mám docela dlouhý monolog na začátku jednoho cvika, co vás vlastně čeká, jak si máte připravit na tu obhajobu, jaký to má jednotlivé části, ale je to psaný na těch Courses. Co je dobrý, a nevím, jestli bych to jako vyučující měl říkat, jo, ale podívat se na Fitzwiki, tam je spousta zkušeností o tom, jak to probíhá, jak to funguje, co čekat, co nečekat. Co u těch státnic, kromě té obhajoby, je důležitý, tak budete zkoušený ze 2 otázek, je to rozdělený na oborový a společný, s tím, že společný jsou takový ty prostě obecný předměty, prostě takový ty matiky, PA2, AG1 a tak. A potom oborový, a to je už potom na základě těch předmětů, co jste měli v rámci toho daného oboru, co jste si vybrali. Seznam je na těch Courses. Jo, seznam na Courses taky.
ale není to seznam přímo otázek, je to seznam okruhů, nějakých témat, na který se vás můžou ptát a oni se vás můžou zeptat na celý ten okruh, anebo taky na jakoukoliv konkrétní podčást toho okruhu. Já, když jsem státnicoval na bakaláři, tak jsem si vytáhnul sítě, který mě teď docela bavily, ale ten podokruh, to na co se mě konkrétně ptali, tak bylo jenom nad Network Address Translation, což o tom byl jeden slide v přednášce. A teko mluvte o tom tady na státnicích. Jo? Takže ten podokruh může být fakt hodně krátkej, fakt hodně úzký, tak si dejte bacha na to, že nestačí při tom učení takovýto naučím se prvních 10 slajdů, co k tomu mám sepsaných. Zbytek není důležitý. Oni se vás můžou zeptat jenom na ten zbytek. Takže je dobrý to nepodcenit. Obecně ty státnice tak začínají teda přípravou. Máte 40 minut na to, abyste tam rozpínali ty otázky, pak máte 40 minut, jste zavřený v místnosti a máte tam napsat těm 2 otázkám vlastně co nejvíc z toho víte, ideálně nějak strukturovaně, ať to není prostě jako rozházený ty myšlenky. Já jenom doplním, tam občas bývají konkrétní otázky, na které máte odpovědět, takže oni vás jako navedou. Nebo konkrétní důkaz třeba něčeho. Nebo příklad i v matematice tam může být. Může tam být. Pak teda vás tajemník těch státnic odvede té komisi, tam budete mít obhajobu bakalářské práce, pak následuje čtení těch posudků, odpovídáte na otázky buď oponenta nebo někoho, kdo tam sedí, z té komise. A pak teprve nastává to ústní zkoušení, protože v průběhu té vaší prezentace, té vaší obhajoby, tak 2 vyučující si čtou tu vaši písemnou přípravu, aby potom věděli, na co se vás mají ptát. Že oni si to přečtou a pak se vás ptají buď na doplňující dotazy, když vám tam něco chybí, nebo když něco není popsané úplně jasně, nebo vám řeknou, tohle jste nenapsali správně, zkuste to vysvětlit nějak jinak, třeba jsem to jenom nepochopil. Já tam říkám, že to je stylem tak jako matematická analýza, jako má zkoušení, což předpokládám, že jste všichni někdy absolvovali, takže si to asi tak můžete představit. No a pak vás teda komise pošle za dveře a mezi tím co vy se tam budete stresovat, tak oni se budou dohadovat o tom, jakou známku vám dají, respektive jakých 5 známek vám dají, protože vy dostanete 2 návrhy na známku, ty bakalářky, jeden návrh od vedoucího, druhý od oponenta, ale to nejsou finální známky. Jo? Vy když dostanete Ačko, to neznamená, že dostanete Ačko. Můžete klidně dostat i Bčko, jo? Můžou vás klidně vyhodit teoreticky. To jsou jenom návrhy na známku. Ale platí to i obráceně, když dostanete 2 Ačka, můžete klidně dostat Ačko. Je to o tom, jak vy dokážete v té obhajobě tu komisi přesvědčit, jak dokážete prodat, co jste studovali, jak během té diskuze dokážete odpovědět na nějaké dotazy. A až ta komise právě rozhodne tu finální známku s přihlédnutím k těm návrhům. Většinou to bývá prostě, že když máte 2 Ačka, tak to Ačko dostanete maximálně třeba Bčko, když se nám něco nebude líbit, ale je dobrý být připravený na to, že tam může proběhnout diskuze a že ta známka se může hýbat oběma směrama. Pak máte teda známku z té společné otázky, pak máte známku z té oborové otázky, to jsou 2 separátní známky. Další známka, kterou dostanete, no to není úplně 100% průměr, jo, ale je to jako známka z ústního zkoušení. A pokud máte Ačko ze zkoušení, tak pravděpodobně dostanete Ačko. Můžete mít Ačko, Cčko, tak pak s největší pravděpodobností dostanete Bčko z toho ústního zkoušení celého. Když máte Ačko, Bčko, tak pak je to většinou takový to, že tam ty zkoušící řeknou, u mě to bylo hodně dobrý Ačko a u mě to bylo lepší Bčko, tak mu dáme Ačko. Jo? Prostě je tam nějaká diskuze i k tomu. A poslední známka, kterou dostanete, tak je průměr z té známky bakalářky, je to průměr bakalářky, otázek a váženého průměru za celý studium. Je to finální, ta největší známka, kterou na fakultě dostanete, protože to je vlastně známka ze všech těch známek,
který jste dostali v průběhu celého toho studia. Na to se vás nikdo nikdy nezeptá, úplně to je jedno. Tady ta poslední je jedno, tady ten průměr otázek je jedno, kamarádi se vás zeptají, co si dostal z bakalářky a co si dostal z jednotlivých otázek a ty jim řeknete, mám A a C a oni řeknou, tak dobrý, nebo řeknete, mám E a oni řeknou, no hlavně, že jsi to udělal a tím to končí. Jo? Pak už to nikdy nikoho nezajímá. No, jenom tady tyhle ty známky rozhodují o tom, jestli dostanete vyznamenání nebo ne. To je jediný, jo? Musíte mít, nesmíte mít Cčko z bakalářky, podle Z mě. otázky. A z otázek taky ne, musíte mít nejhůř Bčka a pak ten průměr Do až 1,5. do 1,5, abyste měli červený diplom. Když budete mít červený diplom, dostanete při promoci obálku s 200 a červený diplom. a červený diplom a tím to tak končí. Jo? Zase nikdo už jako nikdy nezeptá. A důležitý teda je, že ani jedna z těch známek nesmí být F, jinak jste státnici neudělali. No. A jinak teda dostanete titul BC, odcházíte a už se dole nedostanete ISICem ven, takže musíte jít na stavárně. Protože hned tam podepíšete papír, že už ukončujete, že získáváte titul a vaše studium bylo. Zadají v tom kosu, že teda máte to své Cčko, tak tím už nejste studenti a tím pro vás končí. Jak je to s tím, kdybych náhodou cvičil nějaký plně random prvácký předmět a měl bych vlastně role, tak bych taky končil tím dostanu titul? No to byste měl mít role externista nebo ještě nějaký kromě studenta. Pokud tě nemáte, tak se je zařiďte. Ideálně před těma státnicema, když vám se berou ty studentský přístupy. A už to mi dostávají teda. Jo. Ona se jenom zruší ta role student fit. Ne, nemůže. No, prostě ale prostě když se rozkliknete v user mapu, tak tam teďka vidíte fit minus S a tato role vám v tu chvíli skončí. Tak. Pokud tam máte nějakou další, tak ta by vám měla zůstat. Dobře. Jak to všechno zvládnout? Tak předpokládejme, že ta bakalářka nějak postupuje, nebo dopostupovala do úspěšného odevzdání. A co se týče toho učení na státnice konkrétně, tak i tady platí, že je fajn začít včas. Já tady tak jako přiblížím tu časovou timelineu, jak to funguje. Vy odevzdáte tu bakalářku v půlce května. Pokud si táhnete ještě nějaký předmět a potřebujete ho dodělat, tak ho musíte dodělat do 2. týdne zkouškového, takže všechno se to tak jako odehraje velice rychle. Vlastně s končícím semestrem odevzdáváte bakalářskou práci, máte 2 týdny zkouškového, ve kterých musíte dokončit všechny předměty ve svém studijním plánu a potom máte čas se učit na státnice, což bývá od odevzdání zhruba 3 až 4 týdny vám tam tak jako vzniknou. Státnice probíhají 14 dní v kuse, takže vy můžete jít na začátku těch 14 dnů, v tu chvíli vám toho času moc nebylo dáno, ale můžete jít taky v druhé polovině toho celého období a v tu chvíli máte, myslím, že nám to vyšlo na 5 týdnů a ty lidi, co šli v prvním týdnu, ty měli 4 týdny na učení. Takže to nemůžete nijak ovlivnit a je to náhodně. Je to náhoda, jo. Ani to není abecedně, prostě je to fakt jako, jak to padne. Musí se sestavit ty komise, pak jako vlastně podle vaší specializace, kdy se sejde ta komise, tak v ten den prostě vás tam všechny šoupnou a tak to jako... Jsou obory, kde těch lidí je málo, to je to třeba jeden den a všichni. Jsou všichni a pak takový jako esíčka, který jsou každý den v těch 2 týdnech. Většinou to bývá úterý až čtvrtek a pondělí a pátky se neskouší, ale jako není to pravidlo, většinou to tak bývá, protože tak prostě vychází. Snaží se to dávat mezi úterý a čtvrtek s tím, že je to tak náhodný, že se docela často stává, že i vedoucí řeknou, já mám tady ty 3 studenty, kterým jsem vedl práci a chtěli bych být na jejich obhajobě, takže mi je prosím dejte všechny k sobě na jeden den do jedné komise, abych tam mohl jít jenom jeden den a nemusel tam chodit 3krát. Jo, a pak prostě, i když jste jakkoliv pojmenovaný, tak jste prostě po sobě.
Jo, to vlastně jako pokud váš vedoucí je z fakulty a je velká šance, že bude sedět v nějaký komisi, tak je velká šance, že vy budete v té komisi taky. Ale vy nevíte vlastně, ale kdy ta komise stejně bude zasedat a tak. Takže je to prostě, máte 14 dní, ve kterých někdy půjdete, ale vůbec nevíte kdy, takže proto počítejte s tím, že půjdete první den. Je tak jako nejlepší asi. Co já doporučuji ze své zkušenosti loňský, tak je najít si nějakou skupinu kamarádů, státnicujících spolužáků a s nima minimálně můžete projít ty společné okruhy, když nestudujete stejnou specializaci. A asi bych si i tak jako z mýho osobního pohledu bych řekla, že ty společní jsou trošku složitější než ty oborový. Ať už to, že jste tady přesně jako, jsou tam všechny matiky, jsou tam AG1, no, asi si to dokážete představit, zatímco DBS tam jsou taky, no. A SAPy tam mají dokonce 3 otázky. Já teda jenom tomu doplním, jo. Je fakt dobrý si najít někoho, s kým se budete učit, i když tady je jenom jeden člověk. A tím učit neříkám jenom učit, ale i se třeba navzájem zkoušejte. Jako já jsem se učil s jedním kamarádem, protože jsme spolu tehdy bydleli, ale fakt mi to strašně pomohlo v tom, že jsme si každý večer nad tím sedli, vylosovali si nějakým naším random náhodným generátorem nějakou otázku a pak jsme si udělali každý přípravu a navzájem se vyzkoušeli. A fakt nám to pomohlo v tom, že já jsem mu třeba vysvětloval nějakou tu otázku a on řekl, no počkej, ale já to pochopil takhle a začali jsme se o tom bavit a dal nám to mnohem víc, protože každý to pochopil nějak, pravděpodobně jenom jeden z nás to měl správně, ale tím, že jsme se to takhle jako vysvětlili a bavili jsme se o tom, tak nám to začalo mnohem dávat smysl a mnohem víc prostě jsme tomu rozuměli. Takže není to jenom o tom si s tím člověkem sednout a vedle sebe si číst ty otázky, ale zkuste si i to zkoušení, i s tou přípravou, protože to je úplně něco jiného, než jenom to přečíst. Jo, to taky doporučuji, taky jsem to potom v poslední fázi učení dělala, ale ještě si tady dovolím vám dát takový tip, co my jsme udělali se spolužákama a to, že jsme vzali ty společné otázky a rozdělili jsme si je. Každý si vzal, nám to vyšlo, že každý měl tak 2 až 3, protože nás bylo docela dost, ale i kdybyste si jich měli vzít 5. A potom jsme se každý týden jsme se sešli tady na fakultě, potom co skončila vždycky výuka v 6 hodin. Každý úterý jsme ten poslední semestr se sešli a měli tam 2 prezentace na 2 ty otázky, s tím, že každou z těch prezentací vždycky měl jeden z těch našich z těch kamarádů z té skupiny. Takže vlastně on vždycky, ten jeden člověk nějakým způsobem zpracoval to téma, vytvořil ten studijní materiál, který my jsme potom mohli využívat a odprezentoval ho tam během nějakých 2 hodin třeba. A zase vznikla tam ta diskuze. On to nějak pochopil, teď my jsme zase mu nějakým způsobem oponovali, že třeba jsme to pochopili jinak a byl to podle mě docela přínosný čas, protože jsme si tak pojistili to, že alespoň jednou jsme ty témata slyšeli. No přesně na začátku letního semestru. Prvním týdnem jsme měli první. Tam jsme si podle mě jenom rozdělili ty téma, od druhého týdne jsme prostě jeli každý týden 2 otázky. A vlastně jsme to nestihli celý, protože týdnu je 13 a otázek je asi 28, takže ono to jako nevyjde, ale potom ve chvíli, kdy odevzdáte tu bakalářskou práci, tak jako nemáte co dělat vlastně, pokud jako nemusíte hasit nic v práci, takže pak už jsme to jeli prostě po několika otázkách a pak máte zase ještě ty společný, teda ty oborový, pardon, takže tam jako ty oborový jdou daleko rychleji, tam jsme si jeli klidně 6 otázek prostě za odpoledne. Ale záleží na specializaci. Vím, že pokud někdo studujete teoretickou informatiku, tak tam ty otázky jsou docela výživný. Tak se na to, když takto. Jo, tady je poslední bod, je dobrý znát je dobrý znát něco jako ke každé otázce, i když na Fitwiki se dočtete, že stačí umět, v případě, že máte v komisi nějaký lidi, tak stačí umět jenom tohle. A úplně bych na to nespoléhala. Prostě může se vám stát, jako většina těch lidí, co tam bude zkoušet, jsou vzdělaný i v jiných oblastech, než v předmětech, který zrovna učí, takže jo, nespoléhejte na to, ale určitě je fajn umět do hloubky víc ty věci, které třeba ty lidi zkoušejí a tak nějak tušíte, že by mohli zkoušet
Protože když budete znát tu otázku jenom trochu, tak prostě asi nemůžete doufat v tu nejlepší známku, bohužel, pokud ji chcete. Jenom doplním, že chtějte feedbacky, což je samozřejmě dobře, tam ty informace jsou, ale zároveň lidi dost často mění to, co učí, a to, že učili 6 let jenom tuhle matiku, neznamená, že pak nezačnou učit jinou matiku, a to, že to někdo na tu feedbacky nenapsal, to neznamená, že vás z toho jako nemůžou vyzkoušet. Jo? Takže feedbacky není 100%, koukejte i na to, co ty lidi učí nebo učili v předchozích letech. A pak, jak už tady bylo řečeno, jsou lidi, kteří můžou zkoušet víc věcí, třeba takový pan profesor Tvrdík, je takový jako žolík, jo, toho, když si vytáhnete, tak můžete si dostat jakoukoliv otázku, takže tam se na to připravuje o něco hůř. Případně k tomuhle ještě koukejte, třeba z čeho dělali výzkum. Byl příklad, třeba pan Novotný dělal výzkum ohledně informační bezpečnosti, takže vás byli podporovat nezapeček statů a další budových předmětů zkoušeli třeba tezy, kavy, a statky z nás zkoušeli, když se nějaký podrobnoval takovýhle věci, aby byl taky zkoušel. Jo, třeba Ivo Petr loni zkoušel nějakou kryptografii, protože se zabývá postkvantovou kryptografií. No, dobře. Jo, takže jako je fajn být prostě zkrátka připravený na všechno. Je taková poučka. Což ale jako záhy zjistíte, že umět všechno detailně prostě jako je toho hodně, jo, takže tady až v tuhle chvíli jako si uvědomíte, tyjo, já jsem se na ty zkoušky tehdy měl fakt učit, protože opravdu to, co jste se tehdy dobře naučili, tak když to jako nepamatujete, tak když si projdete ty nějaký vaše zápisky, co jste si udělali s kamarádama, tak to najednou bude mnohem jednodušší, protože si na to vzpomenete jenom. Nemusíte to znova učit. Což vím, že takovou se říká jako blbě, takovou už to zpětně nenaučíte, ale pak si člověk jako uvědomí, že čím více tomu předtím věnoval, tím větší bude mít jako šanci, protože už to bude fakt jenom o tom vzpomínání si. Jo, ještě bych tady chtěla doplnit to, že podle mě nebo na FITu jsem nezažila nikdy zkoušku, kde bylo toho objemu tolik, což je asi jako pochopitelný, vzhledem k tomu, že to je vlastně zkouška ze všech těch zkoušek předtím, a že to jako nejde naučit prostě za týden. A i když vám lidi budou říkat, že se na to učili týden, tak prostě měli štěstí, podle mě. Vytáhnete si dobrou otázku. Ano. Ty 2, co jste se naučili, tak si to vytáhnete, máte štěstí. Jo. Pak si můžete vytáhnout tu jednu, kterou jste se nenaučili, a máte smůlu. A nejde se spolehnout ani na jedno z toho prostě. Jo, pak tady ještě další takový tipy. V případě, že vám není něco jasný v tom předmětu, tak si domluvte nějakou schůzku s tím vyučujícím, kterýho jste na ten předmět tehdy měli, protože je úplně jasný, že až si teďka jako sednete k nějaký lineární algebře 1, kterou jste měli prostě v prvním semestru, tak jako na to budete koukat jako tyjo, co jsme tam vlastně dělali, jo. Takže není nic jednoduššího, než prostě napsat e-mail a poprosit o nějakou možnost třeba konzultace. Seděte se s kamarádama, ať to nevypadá, že to využije víc lidí, takže lidi napište na Discord, že něco takového pořádáte, že tam můžete prostě přinést nějaký podněty a s nějakým vyučujícím to probrat. A zároveň spousta těch konzultací jsou nahraný na Fitwiki, takže zase, jak říkal Tomáš, věci se mění, ale některé ty materiály bych řekla, že jsou pořád nějakým způsobem aktuální. Jenom teda ještě doplním, že to, že je něco na Fitwiki, neznamená, že to je správně. Já si pamatuju několik diskuzí s lidma z KAMu, třeba s Tomášem Kalvodou, který říkal prostě, ty lidi mi u těch státnic furt říkají to, co je napsané té Fitwiki, a furt to tam je špatně. Já už to několikrát opravoval, pak tam vždycky někdo vrátí. Že bacha na to, že to je na Fitwiki, to ještě nemusí znamenat, že to máte říkat u státnic. Neříkám, že tam nic není správně, ale tak můžou se tam takové věci objevit, a pak když ten zkoušející už po 10. ten den slyší tu stejnou větu z Fitwiki, která je špatně, tak vám to nepomůže. Nemějte Fitwiki jako jediný zdroj. Určitě ne. Já teďka mluvím o nahrávkách, kde jsou ty reální lidi na těch. No jasně, jo tam jako... Jsou tam i vypracované otázky třeba.
No, tak samozřejmě. Moje tam už je- taky se mi tam kdysi dával, jo? Ale to hned neznamená, že jsou správně. Prostě dejte si na to bacha. Asi bych musel vědět, o jaký předmět jde, ale obecně by se ten obsah toho předmětu neměl měnit, pokud nedojde k akreditaci. No, tam se může měnit jen nějaký drobný procento, ale rozhodně to nemá být tak, že se překope celá prezentace. Pokud se tohle stalo, nahlašte to garantovi předmětu nebo senátorovi nebo proděkanovi pro studium, to je to špatně. Mělo by to být tak, že od začátku, kdy běží akreditace po její konec, tak by to hlavní, co se tam učí, mělo být stejný a z toho potom vycházejí ty okruhy. Jo, ty okruhy jsou hodně obecný a pokud ten okruh pokrývá nějaký téma, tak v případě, že i dochází k nějaký právě změně předmětu, nebo můžeme třeba teďka uvést jako velmi překopaný předmět programovací paradigmata, tak jestli jste ho někdo měli, že jo, tak se tam učil jazyk Racket, teď se tam učí jazyk Haskell, ale je to věc, která není v těch státnicových okruzích a proto oni to mohli změnit, ale ve chvíli, kdy se tam vyučuje lambda kalkulus, který je v těch státnicových okruzích, tak se tam prostě musí učit, i když by se jim třeba nechtěl učit, jo. Jako je to, nemůže se stát, že by nějaký téma úplně zmizelo z předmětu a bylo ve státnicích. Tak. No, asi otevírám, když tak tady další dotazy, v případě, že máte. Už je docela pozdě, takže samozřejmě pokud jako už jsme vás unudili, tak směle můžete to zvednout. Ve skriptech byly jako napsaný, že tu jdu. A vím, že jako je potom pan Klatolik doplňoval, tak jestli je to existuje možnost na to, že by se pak tam, když to je jako pokrybný, že já nemoc, tak důkaz her tam tehdy nebyl, ale teď už je, tak... No dobře, takže to nebylo ve skriptech, to neznamená, že se to neučilo. To je rozdílný věc. Skripta vznikají v průběhu. A ty nejsou, ale ty jsou učební pomůcka, ale není to ten obsah toho předmětu. Pokud to bylo v těch prezentacích, na těch přednáškách, Tak z toho to bude tak z toho vycházet. to bude, no. To, že někdo ve volném čase napíše skripta, to je jenom proto, že je hodnej. Ale není to primární zdroj informací. Ale to neznamená, že vy jako nemůžete využít ty skripta, když jsou už doplněný při učení na státnici. To je jenom, aby vám pomohli, ale budu vás zkoušet z toho, co je v prezentaci. I když ve skriptech tehdy bylo jenom to do. Takže ne, že budete u státnic říkat jenom to do, jo. No. Víš, to bylo ve skriptech. No jo, tak takhle to nefunguje. No, takže... Třeba takový ty věci, teď myslím, že třeba SVIčko, tak má je to, že se tam na menu pak už nedá třeba dostat. No, tady ty věci. Nebo já si jenom taky myslím, takže... No, měl bych to... Tak já na ten nebyl tak. Já jsem měl jakoby na kombinované studium, tak právě jako v tom případě jako už tam neměl přístup a straňoval jsem nějaký přístupy, takže třeba. To se přiznám, že nevím, jak to funguje z toho studentského. Já jako vyučující vidím všechny ty jako kopie toho daného kurzu přes všechny roky, takže se můžu podívat i na starý ten. To je a v rámci jakoby kursis, ale na Moodle. Ne, na Moodle. Mluvím o Moodle. Pokud to tak není, na to tak grantově předmětu potřebuju přístup k kurzu, který jsem odučil a odchodil a nemám k němu přístup. Měla jsem zapsané SVI a odepsala jsem si dokonce z rozvrhu a mám tady pořád přístup. Jo. No, to... No, to bude možná tím, Jenom, že měli různomy, všechno. Jo. že... No jasně. Jo, protože to je Jo. nový studium, takže vy jste oficiálně jako nový student, nejste ten předchozí Jo. student. A jako v rámci toho
Ne, tak to je napište, potřebuji přístup do Moodle, to by mělo být úplně v pohodě. Já tady využiju otázky, která není otázka, hodně štěstí všem s bakalářskou práci a u státnic, zvládneme to. I teďka můžete jako využít ten čas a najít tu skupinu těch lidí, se kterou se třeba můžete učit na ty státnice, protože tady nejspíš někteří z vás budou chtít v příštím semestru třeba státnicovat, tak jen tak jako, no, jsem chtěla připomenout. A jo, pak je tady otázka, jestli je tady Mido. Ano. Hrozně bych chtěla vědět, kde je Mido, ale nevím. Tak jestli nemáte žádný další dotazy, tak vám děkujeme za pozornost. Kdybyste cokoliv potřebovali, tak bychom se na nás můžete obrátit.